development since 2006, and there's always been a roadmap and a plan for Gen 4 and beyond. So I like to think of Frostbite as an evolutionary process. Studio EA DICE v pondělí 24. června uveřejnilo na YouTube video, ve kterém prezentuje a předvádí nejnovější Frostbite 3 engine. Ten by měl být oproti svému předchůdci o daleko propracovanější. Ovšem všichni moc dobře známe EA a víme, jak dopadl se svým starším Frostbitem 2 u Battlefield 3. Každopádně můžeme alespoň doufat v to, že to tentokrát pánové a dámy z vývojářského studia neskazí a že si dají záležet, protože vytvořit si další problémy se snad nejméně populárním enginem by budoucí tržby Battlefieldu a jiných her moc nepozvedlo. Now we give them the tools to create the tree, and we let the game engine control how the wind affects that tree. Frostbite allows everything to work together. The waves on the beach, the wind blowing the whitecaps, even the clouds overhead all move consistently with the forces of nature. You might see an explosion go off, you'll see the trees nearby shake from the explosion. It's sort of subtle, but it creates this sense of seamless reality. So the large world coupled with a lot of people running around interacting with you really pays off in Battlefield 4. Destruction has always been a core feature of the Frostbite engine. It's the evolution of the way the environment is impacted by gameplay. Everything from the smallest spark colliding, but also gigantic chunks of debris that crumble when they impact the ground. The guys on Battlefield 4 have been working on something called Levolution. Levolution is really about the concept how you can drastically change a multiplayer map into something different. It could be anything from a big building collapsing or to a dam breaking or anything really big game changer to the level. A recent feature that we've put in, and you'll see in Battlefield 4, is our networked water simulation. So what this means is all players will see the same wave in the same position at the same time. And this leads to some pretty exciting cat and mouse type of gameplay where you're ducking down and going up and you can kind of peek around as you drive in your boat. It will no longer swim on a flat surface. Instead it will be affected by the different waves and everything. And that comes to everything from living characters that are swimming but also to the ragdolls. Something like a jet crashes into the ocean, you'll see the water react and the debris will then float on the waves. It's a very, very cool dynamic engine. Na německém PlayStation blogu se objevily nové informace o Next Gen RPG Zaklínač divoký hon, anglicky The Witcher Wild Hunt, který patří CD Projektu Red. Ten by podle prezentace na E3 měl být až 35krát větší než lineární předchůdce a o téměř 20% širší než současný Skyrim. Hra slibuje opravdu epickou zábavu, protože se již na E3 mohla radovat z několika ocenění, včetně takzvaného nejlepšího RPG hry a výběry redakce na samotné konferenci. Hru bude pohánět Red Engine 3. Těšit se na ní mohou budoucí majitele PlayStationu 4 a Xboxu One, ale zoufat nemusí ani staří dobří PCčkáři. Hráči se hry dočkají podle informací již v průběhu roku 2014. Some fight for glory, justice, or gold. I fight for those I hold dear. I'm Geralt of Rivia, the Witcher. Na VentureBeatu se objevila informace o Microsoftu a odhalení nové verze DirectX 11.2, který přinese nové vlastnosti včetně zlepšení výkonu a grafického zpracování. Nová verze je bohužel prozatím potvrzena pouze pro Xbox One a Windows 8. Dočkat by se jí měly rovněž další next geny. Nejnovější vlastností nového Directu má být technologie Tiered Resources, která vývojářům umožní vkládat do her daleko lépe propracovanější reálné textury. Vše by mělo zanechat plynulost hry a nezatěžovat tak hardware.
been in this game for a lot of years, and I got out alive. U GTA 5 se ve Velké Británii počítá se 3 miliony prodaných kopií této hry. Jde proto vidět, že s novým GTAčkem opravdu studio Rockstar počítá a věří mu. V případě 4. dílu se u prvního dne zaznamenalo něco přes 600 000 prodaných kopií. Všichni doufejme, že se Rockstaru podaří prodat co opravdu nejvíce kopií, protože si to celá série a nejnovější díl opravdu zaslouží. Alespoň to tak podle dosavadních informací vypadá. Ovšem informoval magazín Computer and Video Games, zkráceně CVG. Hra vyjde 17. září pro Xbox 360 a PlayStation 3. PC verze prozatím ohlášena nebyla. Your son, James. He's a good kid. Hey, let's bounce. Bounce. We're bouncing now. That's Trevor, my best friend. That's Franklin, the son I always wanted. Yeah, whatever. Jesus, your therapist has a lot to answer for. Ještě na závěr bych rád upozornil, že již brzy startuje i herní magazín na adrese PC-ZOOM.cz. Doufám, že jste se z dnešního přehledu alespoň něco důležitého dozvěděli a věřím, že i 14. července si nás na YouTube opět vyhledáte.